všichni s těma bicíma, ty zmrzne. Ajdo. To jako psal, na déka. Budeme vážit šity. Udělám moje zásobní 50 milíků a pak je rozstřílím do 6. No, jasný, pohoda. Od 10 mg do 50 a pak to budeme ještě 10krát řadit do těch vělek. Rádi je Bůh. Chtěl jsem 250 mg, mám 240. práci dělá Petr, jo? Jako nejlepší člen týmu. Tak já jsem tam Danovi vysvětloval, že dáváme šrouby křížem. No, lidi dáváme? Jo. Tohle je sklad divadla. To jsou uloženy palety s kulisami různých her. Když jsem hlava děravá a zapomněl jsem do jedné z nich dát tuto židli. Můžu se tady číst a cvičit na kytaru. Je hrozně příjemný. Tak pravá půlka! Pravá půlka! Počkej, vole. Čas běží. Ale jsem to nepodělal. To poznáme. Hele, to je spor, máš tam svůj někde, jo, ještě. Hej, dobrý. Hej. Že tohle je absolutně jako šílenství, kdy na tebe prostě útočí ta iracionalita okolo, ty se v tom ztrácíš. No a potom ty refrény jsou vlastně to je prosba mojí barunce, jo, prostě ať mě vezme zpátky a vlastně zachrání, jo. Takže to vlastně zase... Ta exponovanost je spíš v těch slokách, že jo? No. Nebo? Tady je to úplně všude, až na bridge. Tady to je fakt všude, jo. By to mělo být. Ten bridge je potom... No, feelingově, že ty refrény způsobí jako no, to si katalyzátor uvolnění. Mám pocit přesně tak sdělanou a nasranou na tenhle song. Úplně. Ostrov jak šmirgl, Radku. Hele, dáme první take a uvidíme, co to přinese, jo? Jo. Ale pojďme si to pustit od začátku, jo. Tak už to šlo teda trošku do řetě. Ještě nikdy nespíval, ten text je... No ale... Psal jsi to, že? A já jsem tam udělal Baby, no. Ale to je volný, to se můžeme rozhodnout. Radku, to je senzační, ale... Mně se líbí, že to je takové jako, že... Jako kdybys měl v žile. Jestli mi rozumíš. Jo. Že to není... To nemá být metal ani rock přesnej. To má být jako trošku crazy. Pro mě už je to trošku ráno tady, víš. Pojď. A musí to být fakt nepříčetný, jdeme. No. Malo! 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 Yeah! Please don't
Pojď sem, Radku. No, protože to je hotové. Ty jsi úplně kokot. Dneska tenhle projev je tak netradiční a tak pravdivě upřímný, těžce antikomerční. A to je ono, co je hentai. Vy jste těžce antikomerční, vole. Spalovat kurku, no. 11 let už tady. 11. sezónu ve Stavovském divadle. Je to krásný kluk. Hol má přijít ten Jelen, nebo ne? Já jsem tu celý den dneska. No, přijde. Proč? Ne, já jsem si potřeba mluvit. Jo. Tady koukám od 20 se dál. Ja. Nasazený je to dobře. Tak jo. Run, you bitch. A dal jsi tam i 2 ty vlnový dílky, nebo jenom tu jednu? A my jsme to nezměřili ani. To jsme nevěděli, jako vidíme, no. Já, tak zatím to 7 Tak zítra. Super, děkuju. Děkuju, kvalitka. Tak já nevím, no, tak třeba kdyby si něco... Kdyby náhodou se ti něco posralo. Děkuju. Jaká byla cesta, dobrý? Kvůli tomuhle jsem si posral život. Abych měl tohle LP. Ty vole, přines ho okamžitě. A nebo zelená s čajem, vole. Levnější, vole. Jenomže je vyprodáno, registruje 50 lidí víc, než mělo být a ještě se prodalo 50 lístků víc, než mělo být, takže tady bylo 800. Já to tam nedáme, tak to nechám otevřený. Takže příště okulára na předskokan Lucký bílý, vole. Ty melodie jsem myslel já, že jo? Počkej, to si můžeme rozebrat, ale to budeme rozebírat až u osy. To neřekni nějaký, prosím tě. Dík, ty vole, to je hezký, no, Myslím, že už asi nic neuvidím někde. Nebo tady budou lidi, já do toho ty koukal ani já nebudu. Já to nevidím přes ty lidi, víš? To nejlepší. Jenom jako, vím, že je to nadstandard za... Já docela jo, protože tato sekretářka u nás v práci je furt pálí na sekretariátu, ty vole, už to začínám docela nesnášet. Ale já se tady chci zapálit před koncertem. Srdce to, jo. Já si budu myslet tyhle na Hanku Skopalovou a tyhle budu agresivní. Ale to potřebuje. Moje. Refrén. No, a refrén. Zbytek je všechno já, že? Over taky, že jo, komplet všechny melodie. Fakt nevím, tyjo. Ne, je to jedno. To budete vědět za kulisí, co teď to. Když jsme na demo a na prvnice nařešili skladbu zpěvek melodii, je to autorský počin. To se mění už. No tak ale to je prostě jako... Měl říct, ty vole. Na Aleša a na Aničku. Na tu vašu desku. Na tu našu desku, chlapi. Kurňa. Doufám, že to dojebem ten muzeum. Ty se nepřipíš ničím? Já se připravu, ještě jsem sem podepsat. Trochu to umím. Jo takhle, se podepíš. Tak čas. Já se ještě zapnu klávesy. Všechno tak je zapne. Ne, to je v pohodě, já myslím, že tam má pohodě. Jdeme si to udělat hezký. Bude to dlouhý a intenzivní, takže žádný bitky. Kdokoliv vypadá, že je stačit zvyhnat. Jdeme na to!